Tak, čaute kapitáni, vítejte u dalšího videa, kdy pokračujeme vlastně v britských křižnících, tak pojďte se společně se mnou podívat na Leandra. Je to šestkový týr, což na šestkový týr je celkem v pohodě tahle loď. Pojďme se podívat teda, jaké máme moduly. Pardon, začneme pancířem, spíš nepancířem, ukážeme si celou loď. Takže tady vidíte 13-16 mm, jo. Opět je to klasický Brit, totální papír, jako opravdu totální papír. I DDčka neboli destroyery vás budou citadelovat. Pojďme, ukážeme si citadelu. Dějte se, tady je citadela, samozřejmě je krapet kratší než u předchozí lodě, ale ovšem furt je strašně velká, vysoko nad vodu, chrání pouhých 100 mm, samozřejmě na šetce už vás bude citadelovat skoro všechno. Tak, to by bylo k pancíři. No a pojďme se podívat nějaké spotřebáky. Takže spotřebáky klasicky britské, čili havarní tým. Máme tady Healy, máme Hydro a máme tady Smoke. Pardon. Máme tady Smoke, letadlo anebo stíhačku. Ovšem doporučuji Smoky. Tak, ohledně vylepšení. Máme tady úprava hlavní zbroje 1. Úprava systému řízení opravy 1. Na trojce úprava zemědělských systémů a na čtverce mám úprava systému řízení oprav 2. Takhle to by bylo ke spotřebení doplňků a vylepšení. Pojďme se podívat na kapitán, pardon, na loď, na jeho statistiky. Takže odolnost máme 28 000 bodů, 700 HPček, což máte téměř totožně jako Leandr, jako Emerald, pardon. Takže opravdu skok na hru to není. Dělostřelectvo. Máte teda už, jsou to dvoudělové věže, máte 4 věže, celkem 8 nábojů teda salvě, doba nabíjení je 7,5 sekundy, rostl je v pohodě, tam je 115 metrů, poškození na APčku je 3100, dostřel máme pěkných 13,2 km a rychlost granátu se zmenšila na 840 metrů za sekundu oproti 5. Tak, na torpéda se taky snížily, takže máte na každé straně jeden torpédo, vede po 4, dosah torpéda je 8 km, rychlost je 61 uzlů. Takže máme tady 15433 damage na torpédo. No a doba nabíjení je 96 sekund, takže celkem hodně. Protiletadová obrana už celkem vyhovuje na šestkovém týru, takže ledas, co se střelíte. Ohledně obratnosti 34,1 uzlu, takže už pomalujeme. Polomě otáčení je 640 metrů, taky v pohodě, kormidlo je 7,8 sekundy. Tak, ohledně maskování, máme tady dosah odhalení z moře 10 km, jenže je to bez kapitána, takže bez kapitána, s kapitánem, který má consument, má to nějakých 9,2 km. Možnost odhalení po výstřelu z kouřové clony je 4,6 km. Takže tohle bylo k lodi samostatné. No a pojďme se podívat nějaký replay. Tak čaute kapitáni, vítejte u replaye na šestkového britského křižníka Leander. Tak pojďte se společně se mnou podívat, jak se dá zahrát. Je to opět celkem povedená bitva. Tak koncepce se nám trošku změnila oproti pětkovému týru. Už mám děla ve věžích, což je celkem super. Je to mnohem lepší podle mě. Mám tady teda 4 věže po 2 dělech, 8 děl, celkem super. APčka celkem dobře trestají křižníky, samozřejmě na bitevky je to trošku problémové, jelikož nemáte prostě ty hejčka. Opět klasicky, teď jsem se vlastně narodil uprostřed, takže je to čistě na mě, kde bych si mohl vybrat jakou stranu. Ale jsem blíž k pravé straně, tak prostě jedu doprava, hotovo, tečka, nemá cenu přejíždět jinam. Tak Ranger už nás potí. Že budu se snažit pomoct našemu guardu, aby neumřelo, jelikož to je vlastně, to jsou naše oči na mořích, takže určitě o to nechcete přijít.
letadlovka nám tady letí znovu dělat peklíčko. Tady už Krapet je trošku problém u toho Leandra prostě s tím jeho dostřelem 13 km. Už je to fakt málo, jo. Už vám to nebude moc stačit na tady ty větší mapy, kdy vlastně enemáci kempí, vy kempíte. Je to strašně složité potom něco nastřílet. Jelikož se prostě na ten dostřel nedostanete. Tak tady nám Ranger zase zatápí, on tu Gaede chce velice rychle vyndat. Ještě nemá cenu dávat smouk, jelikož já jsem za ostrovem, tak prostě tady budu teď střílet chvilku. Tak, remácký Graf Spe nám tady pušuje. Já si ještě zjistím jeho vlastně rychlost, kam pluje. No a pošleme tam torpéda zhruba, co kdyby náhodou. Tak, teď musíme využít toho, že Kenningberg se tam nabíčoval do toho Graf Spečka, tak okamžitě ho strestáme. Tak 8000 HPček, já už si teď můžu dát smoke, protože vidím, že tady pušuje to Gaede, což bude pro mě důležitější volba. Vidíte, že teď mám to hydro, takže vidím ty torpéda, což je celkem super. Tak Gaedečko nás pomaluje a budou tady muset to rozstřílet. Gadečko jsme celkem sklepali. No a můžeme vlastně dál. Vidíme uprostřed, že je tam Fubuki. Takže je potřeba vyndat Fubuki. Každý torpéďák dole je jen to nejlepší vlastně, co můžeme udělat, zabít ho. Tak. My to tam pošleme, celkem pěkný soustřel. Tak. Lodě dole. Takový trošku výžer. No já tady pušnu trošku dopředu. Víte, že Texas už je úplně mimo můj dostřel. Ten mě ani spotit nemůže. Georgie tam je krásně. Je trošku problém, že já vlastně teď, jak jsem, co jsem použil smoke, tak mám do dalšího smoku 50 sekund, jo? To je trošku problémové. Tak ještě tady tomu Gaede ušetříme něco. Neušetříme bohužel nic. Na to jsou ty APčka trošku problémové. Proti těm DDčkům. To prostě dává špatné damage. Jako za 300. A teď nafasuju Graf Spečka, vidíte, že on se moc dobře netrefil. Já mu to hned budu vracet. Samozřejmě ty salvy nejsou vůbec dobré, jo. Ty APčka na tady ty těžké lodě odolné, strašně špatně se to potom střílí. Tak já se tady odspotnu, jelikož pojedu broadsidem. Víte, že Graspečko ještě stihlo vystřelit. Ještě jsem tady dostal jeden damage za 2700. Samozřejmě to bylo málo. Netrefil se do citadely. Tak já jdu pokračovat do středu.
Tady kdyby měl héčka, tak je to o 1000% lepší. Tady ty APčka, to prostě moc nedělá, jo. Je potřeba si na to zvyknout, protože se vám to bude běžně stávat u těch britských křižníků, že ty damage tam tak nebudou padat. Vy nemáte ohně, na které můžete hrát. Tak, ty tady moje George. Vidíte, že jsem krásně schovaný za ostrůvkem. To je jedno z mála vlastně, co budete využívat. Tisíce to byla krapet lepší salva. Za tisíc, jo. Prostě tohle budou vaše damage do těch lodí. To je za to, že máte ty APčka pouze. Kdyby tady měl Hčka, tak ten George už dávno si myslím si, že není. Můžete vidět, že neustále využívám vlastně to ostrůvku, abych nebyl spotnutý. A využívám toho vlastně tak, jak se ta loď má hrát. Ta loď se má hrát ve stealth módu, kdy vy nejste absolutně vidět. Pokud vás něco spotne, většinou býváte jakože hlavní target. Protože všichni ví, že ti Briti jsou papíroví a každý si na vás chce nafarmit ten damage nějaký. Tak, tady máme Indianapolis. Víme, že Indianapolis má radar, takže tam musím být velice opatrný. Teď využiju toho, že vlastně nepůjdu vidět, že on se odspotne. A York tady zůstal stát, takže já okamžitě dávám smoke a hned to do něho budu prat. A já jsem si všiml, že bude couvat, okamžitě to dávám na couvání. Tak, to je tady ještě nějaké to letadlo, se střelíme. Víte, že už se mi povedly 4 letadla. No a já se posunu dopředu, protože zase jsem daleko od nich. A na těch 12 km už ty APčka jsou hodně neúčinné. Je to takové prostě slabší, že musíte být do těch 10 km, abyste něco pořádného udělal. Tak naše Mioko vytorpilo bliskavicu, tudíž nemají žádné DDčko. No a my můžeme vesele pokračovat. Tak, teď tady máme grášpejčko bučkem. Hned to tam perem do něho. Víte, že za 310, jo, to jsou boční salvy. Prostě to héčko by dalo víc. A teď se mi to povedlo, salva za 2000, lodě dole. No, že my můžeme vesele pokračovat dále. Tak, Indianapolis tady pušuje. Krapec se mi předmířil, protože jsem si nevšiml, že zpomaluje. Tak hned to tam pošleme. Víte, že 3 peny dostal, už se mi uhluje, že moc toho neudělám. No a teď tady budu moc farmit Texasa, víte, že dostal salvu za 4000, což bylo super.
No já si tady zajedu do smouku. Odspotím se tím. Ano, Texas, ten je papírovější. Ten prostřelíte. Tak opět enemáci to vlastně vzdávají, všichni pušují dozadu. Tak já opět si pro ten damage budu muset prostě jet, jo. Tahle loď není dělaná do puše, že takhle to není až tak dobré. Ale co ovšem nadělám, že? Pokud si chcete nastřílet, prostě musíte tam pušovat. Tak, Texas je v dostřelu. A uvidíte, že prostě na tohle ta loď není dělaná, aby vy jste honili někoho. Tak to opravdu nenastřílíte moc. Tady jsem měl krapec štěstí, že mě minul. Víme, že Texas je nepřesná loď. To hraje v můj prospěch. Teď celkem povedená salva za 2000. Jakože salvy za 2000 to opravdu budete brát, jo, všemi deseti. To je dobré číslo. Opět Indianapolis vlastně odražení. 1000 damage, jo. Je to fakt jakože 1000 damage, 2000 maximum budete dávat. Tě 2000 už je opravdu hodně. Takže lodička je dole, mám tady spojence. No a my vlastně pokračujeme dál. Furt za Texasem, hodíme Texasa. Opět mě minul. Jo, ten Texas je fakt nepřesná loď. No a já už tady vlastně dofarmím toho Texasa, co můžeme. 2000 damage, jo. Zase vidíte, že to prostě přesto nejde. 500, 500. Takže Texas je dole. No a tady je vlastně York, který taky bude končit. Takže já se opět s vámi pomalu loučím. Děkuji, že jste sem přišli. U dalšího videa u Fidži se na vás loučím a čus, čus.